všechny pozdravuj, všechny pořádně vohubičkuj. A to něco má. A hezky si to užij, ale ty jsi nějaká střízlivá, mi přijdeš. Ondráši, nahoru. Hlavně všichni kluci, míste nahoru. Říkal, jak to je, z nás dostaneš do kůry, tak jsme hotoví. Já mám konec. No, tak to je dobře. Tak si to užij hezky a měj se, jo? Tak čau. Čau. Tak, A tam to namíř. Tam to namíř. A... Oni mají nový kotel, víš, ať se bojí, tak tady spále, víš, užrali se být s kamarádama to, ten, Jo, boys. Korbela, víš, a tohleto. A já jim říkám, úplně pryč, u vás hoří, to doma se svítí. Já jsem to říkala, že Počkej, stůj. Jo, boys, Nahoru. pojď. Ondrášku, ty ať to nedrží. Nahoru, ty vole, zapálíš to, je to v prdeli. Joj, pecka. Ondří, ty to nechceš držet bez tak. Leží do telefonu. Žádný do telefonu. Já čiš ty tátovi do telefonu. Má slubežní a... Co to zapálíš? Jdi nahoru, Ondráši, nahoru. No maj to budeme normálně platit, pane bože, ještě do debata. Všechno. To je smrt. Ještě tamhle máš jednou. Ještě máš tamhle jednou. To necháme do Tížko si řekl, že se všichni hrají, vidíme. Máš ještě 2. Ondráši, nikam si nemíř. Do sněhu. Tak, obrácenou. Proč to oba dáváte takhle? Kdyby to náhodou ještě jednou střelilo, bylo by to škoda. To byl konec, víš? Aby jsme si byli jistí. Tak co, Ondráši, bál ses? Ne? Kapku. To je klapa. Dělá. Může se bát, prosím. Teď já nevím, komu to dal. Ty fakt má asi kocoura. Ty počkej, tak to kážu na to. Ne. Tak rozvíme.